naše další videa. Toto video je věnovaný pro Jirku no radši ani nemluvím. A jsem hodně rozloben. Hej, ty, co máš hlavu jak vodní, ty mi nám něco tady bude říkat. Já ti dám voňavku, do huby ti stingnu, budeš mít Gucci, jo? Takhle si dám ty, gáčovská špíno, tady máš. Půj na tebe, na ten tvůj kanál. Ještě jedno video a jsem u titejky muzikem. Hezky vy. Takže čus lidi, dejte konec videa, když tady dejte like, odběr, když tak to sdílejte a doufám, že ten Jirka už na to bude trvat. A ještě jednu věc. Scooby-Doo! A co kameruješ, buzerek? Jdeš do piče! Ukáž. Jdeš mu kamerovat, ty šabrák jebaný, aby skapal z rána. Ty potrefí. Nic netrefí, na tvou ženu kameruj, ty žebrák. Jdeš do piče, nejdeš do piče. Ty úchylák, vydrbaný. Kurvaný, koukaj, jak kameruje, a normálně poradčenka, která se nepůjde na záchod. Buzerák! Nejdeš do piče. Nejdeš do piče. Ukaž, čím ho trefím, bude. Ty úchyl vydrbaný. Kurvený. Abyš mu piču zabral. A mu tak, do huby mu to daj. Bryško, do huby. Ještě. Jdeš do piče! Ešte na sucho, potom hraj. Ty máš tu teloci. Nejde. Na telku pozerať. No, však tam nič nedávajú, volám za 2 centov, neplatím internet, neplatím vodu. Tak bež tele, more. A ty hraj, more, bavím pe. Hraj. Palalate, nie palalate. Ja neplatím internet.